Naše střední průmyslová škola a obchodní akademie se nachází v Bruntále. Ve škole používáme Asus notebooky ExpertBook B1, které jsou velmi výkonné, zároveň lehké a odolné. Velkou výhodou je také to, že nám Asus notebooky vydrží na baterii celý vyučovací den a jelikož jsou lehké a skladné, tak si je můžeme vzít domů, kde na nich rozpracujeme všechny prezentace a materiály, které následně v hodinách využijeme, a tím máme jistotu, že bude vše skvěle fungovat.